pohodě. My máme času dost. Prošli jsme třeba 1000 pokusů, to nám přece nevadí. Tak jo, tak jo, tak jo, jo, je to tam. Oh. Tak čau čali, mé jméno je Minikl a vás vítám u dalšího videa z GTA 5 Online a tentokrát tu máme opět šílený závody. A šílený závody už nějakou dobu nebyly, navíc jste mi psali, že byste chtěli šílený závody s těma novejma autama. Což jsem chtěl udělat, ale první závod začíná motorkama a druhý závod bude taky s motorkama, ale třetí závod už bude s autama a právě tady bude moc oskoušet úplně nový auta. A tamhle už máme Mount Chiliad. A co to je tamhle? Jo, to si pamatuju, to bylo strašný tohleto. To bylo strašný, to je úplně nejhorší. Pojďme. Tak. A vy vlastně musíte jezdit přesně tímhle tím středem. A říkáte si. Minikle. To je jednoduchý. O čem tady mluvíš? Víte, úplně jednoduchý. Ale počkejte, my se rozjíždíme. My se pořád ještě rozjíždíme a vy musíte jít pořád tím prostředkem. A ono, když se na to chvilku budete soustředit, já jako už teďka mám malinko dost, se vám začne malinko motat hlava. A víte, co je na tom nejlepší? Tady nemáte checkpointy. Ne, oni tady prostě nejsou. Ono jako kdyby, když se tak vezme, tak tady není žádný, jo, vlastně tady checkpoint. Teď jsem byl strašně blízko už tomu, abych vypadnul, fakt hrozně blízko. Vlaječka na nás mává, no tak to zvládnem. A tady už je to krásně vidět, jo, to je úplně skvělý, když z tam toho najednou je tohle, to je úplně paráda. Pojďme, 3, 2, 1. Miniko je první, jupí. Zdravím u malinko zvláštního závodu. Ano. Když říkám zvláštní, tak tak tohle to byla chyba a zmáčil jsem ještě špatný písmenko na respawnu. A ještě jsem umřel. Tenhle závod je opravdu zvláštní a neříkám to jen proto, že je to můj závod a jen kvůli tomu, že bych vás chtěl jakože zaujmout, ale tenhle ten závod je opravdu zvláštní, protože vy jezdíte vlastně ve vzduchu a pokud jste na tom s parkourem na motorkách, asi jako já, tak to není zas tak jednoduchý. Tady se musíte dokonce rozjet, což by mohl být problém pro někoho, jak vidíte, tady někomu se podařilo třeba i spadnout. Čouko, teďka půjdu já první. Zdravím, tak tohle to ne. Tohle to vypadá šíleně. No tak, on se na mě tlačí. No to ti patří, teďka jsi narazil. Pomoc. Já bych jel rychlejc, ale ono to nejde. Já se musím soustředit, 100% soustředění, koncentrace lidi. Jo, točit, ne, to se asi moc nedá, co? Jo. Pojďme se otočit. Já nepustím. Ne, hele, lidi toho asi necháme. A tady máme scénku z Fast and Furious. Rozklikujeme barákama, lidi. Jo, tak to se nepovedlo. Spadli jsme tam oba, skvělý. Ale teďka jsem tady jedinej, tak pojďme to dáme. Ohoho, je to tam, made it. Máme to hotový, lidi. Pojďme se pokochat hošanama, jak tady skáčou. Tady někdo lehce pode mnou, nade mnou. Hošení asi malinko mimo mísu a mimo mojí úroveň. Jsem moc dobrý, lidi, jsem asi moc dobrý. Ne, nejsem. Tak pojďme, teďka už se tady těch pneumatik nebudem bát. Pojďme zkusit. Jo, je to tam. No, tak aspoň, že jsme vzali checkpoint, že? Dokonce jsme to přistáli jak nikdy. A teďka tady máme stánky. Se zeleninou, ovoce a zelenina, jestli chcete, banány, jabka, všechno máme. Co se já jsem to uvěroval. Počkat, musíme zvednout kolo, je to tam. Tady musíme do týhle díry. No tak to je libovka, pojďme.
Pojďme, na nikoho nebudem čekat, protože už oni by nás dojeli a to my nesmíme dopustit. Zabil jsem se schválně, když tak lidi, jo, protože jsem samozřejmě nechtěl čekat na nějaký respawn a držení FK. Pro respawn, takže, aha, tady se musíte rozjet, tak tohle to asi úplně jako nestačilo. Hele, tady to spadnou vedle mě, čauko. Tak on to dá a já ne, že jo, protože... Skvělý. Děkuju, že jsi mi to zkazil. Tak si tvý přítomnosti vážím. Ne, neberte to vážně, já to nemyslím nějak zle, jo. Pojďme! Ho, tak to bude. Je to tam. Je to tam nejhorší mapa, co jsem kdy... To ne. S tím nesouhlasím, dámy a páni, Podle mě je tady ta mapa naprosto skvělá a úžasná. A jedem dál. A... Já si to už lehce pamatuju, ale tady je jedna taková krásná věc. Počkat, cože? Já to nemůžu... No tak! Minikle! Víte to! On to dal. Tady je už cíl. Pojďme lidi! My ho dáme. My ho překonáme. Tudududu. Jo. Ano. Vidíte dobře. Tohle je nový auto z updateu. Já si chci závodit. Jsem blázen lidi. Já nemám šanci. Řeknu takhle. Tohle auto je naprosto úžasný a šíleně rychlý. Jenže. Má taky drobný nevýhody. Je naprosto neovladatelný. A... Já jsem první. Ale ono prší. Proč prší? Protože ono tohleto auto se samozřejmě neřídí moc dobře ani v normálním počasí. A tady máte všude kaluže. Jo, to hodně zlepší náladu. Rozsvítíme si světla, protože tohle auto má ty nejlepší světla, co jsem za celý svůj život viděl. No tak, jedme. Pěkný. Jasně, minikle, poškrabej se na nose, když se to nejmíň hodí. Už jsem poslední, potom jsem vždycky toužil. Musíme se za ně pěkně zařadit. Jo, aha, ono se tady hnedka otáčí, tak... To pak ne. Ne, ono to bylo totiž malinko jiný, než jste čekali, co horší. Pěkně vás ta mapa vypekla. Jo, paráda, ale mě ne, protože já, že jo, už jsem tak prostě zkušenej ze všech map. Ve skutečnosti jsem tuhle tu mapu už hrál, takže se zavřenýma očima, jako minulý video. Easy. Ale nebylo to na silnici, takže to se nepočítá. Pojďme pohled. First person to dáme. Ha! Tak tohle bylo to nejskvělejší, co jsem asi ve svých závodech ze celou historii šílených závodů projel, protože tohle bylo neuvěřitelný. Teďka se mi GTAčko malinko zbláznilo, takže jsem bohužel přišel o první místo, což mě strašně mrzí a nevím, jak s tím budu dál žít, ale rozhodně to bylo skvělý. Oho, zdravím, užij si to tam. Jo, co to tady je? Tady je další, tak pojďme. Jo, teď to nevím, jestli to dáme znova. Tak jsme to nedali. Teď jsme to už znova... Já jsem to pustil, lidi! O ne, tak teďka už nebudem první. Druhý jsme. Tak pojďme, třeba se to povede. Nespadne na nás. To bylo hodně natěsňáka. Hej, já tam vůbec nic nevidím, já budu muset jet asi... Já nevím, co mám dělat, já to nedokážu projet. Když bych třeba zkusil zpomalit. Málem jsem to měl, lidi. On je za mnou, on do mě narazí. Ne! No tak jo. Co kdybychom to zkusili pofejkovat? Jo, tohle to je
podle pravidel samozřejmě lidi, jo. Tohle, na tom není nic špatného, tohle to, také se to mělo projet, jo. Také se to mělo projet. Tohle auto se vážně vůbec nedá řídit. Já prostě... S ním se nedá ani vytočit zatáčka pomalu, ale... Když na to tak koukám, tak já ty lidi dojíždím, to je super. Pojďme, pojďme, pojďme. Tak tohle to bylo přímo do těch stromů, co tady jsou, tak tohle bylo dost jakože podprůměrný. No tak, on už jede zpátky. On už jede zpátky. A my jedeme teprve tam. Ale víte, co můžeme udělat? Až pojedou tudy, tak dojí... Na boží. No, ne. To se taky nepovedlo. Otočka, teďka už víme, co nás čeká, takže to dáme takhle propy. Ale tak, takhle. Je jedna pozitivní věc na tady tom závodě. Nejsme poslední. Já si myslím, že to je docela jako úspěch, protože čtvrtý místo z pěti je rozhodně hodně záslužný a museli jsme vydat spoustu sil na to, abychom ho získali. Ne. Je to špatný umístění. A my to víme. Takže musíme... Počkejte. Tuhle tu spirálu smrti dáme. Zarec. Tohle... Já nevím. Já jsem to zvládl. Už po druhý. A opět jsem to zvládl. Jak je to možný? Vysvětlete mi to někdo, jak je to možný. A teď jsem to projel úplně naprosto... Skvěle. Jak je to možný? To bylo tak krásný. Nemám slov. Vůbec nemám slov, lidi. Vůbec nemám slov. A teďka ještě mám takový nápad. Takový kulišácký, lidi. Takový kulišácký, já nevím, jestli mi to projde. Kde je ten cíl? Tady. A je to tam! First place! No! Nejsem si úplně jistý, jestli tohle byl zrovna dobrý na... Ne, počkat, to je špatně, že... To je špatně řečeno. Jsem si jistý, že tohle byl špatný nápad. Každopádně... Tenhle ten závod jedem opět s tímhle autem. A musel jsem dát no contact, protože... Protože já vím, co je tohle za závod. A... Ne, není to jeden z lehkých závodů, lidi. Ano, vidíte správně. Je to jeden z extrémně, extrémně těžkých závodů. Jo, přesně tak to je. A teďka ani nevím, jestli to nepřeletím. No tak pojďme se podívat dolů. Aho! Hladké přistání, lidi. No a teďka je tady jedna věc. Vy musíte vzít tam ten checkpoint. Takže musíte jet takhle a nevyletět z toho. To není jednoduchý, lidi. Já si to pamatuju. Já jsem ten závod hrál. Jenže, chcete říct pravdu? Je mi to úplně k ničemu. Protože tohle se nedá naučit. Nebo, jo. Dal bych jednu radu. Musíte jet o strašně moc víc vlevo, než to vypadá. Takže to vám nepomůže, protože se vám to nepovede. Já sice vím, že můžu jet strašně moc vlevo. Dělám to tak. A stejně jsem naprosto neschopnej to dát. Třetí pokus, naprosto mimo. Ani jsem neviděl konec toho. Takže zas tak nadějně to zatím nevypadá, lidi. Pojďme! Tohle je na mě příliš, tohle je na mě příliš, lidi. Teď to zvládnem. Nezvládnem, já vím, že to nezvládnem, ale my to zvládnem! Musíme si věřit. Pojďme! To není možný, to není možný! Oh, šílený závody, doslova šílený závody, tak pojďme. Prosím, ušetři mě. Damn! Fuck my life. Tam byl cíl. Lidi, tam byl konec. Já to vím, že tam byl ten konec, ale nezvládl jsem to. Ne. Dobře, nevadí, nebudem se rozčilovat. Jsme úplně v klidu. Úplně v klídečku. Víc vlevo. Tak ne. V pohodě.
My máme času dost. Proč ne třeba 1000 pokusů, to nám přece nevadí. Tak jo! Je to tam! Tohle je to nejlepší, co se v těch závodech povedlo, lidi. Já jsem to udělal. Já nemám slov. Já prostě... Na druhou stranu... Nemám teďka, co bych dělal, že jo? Protože... Oni to jen tak nedojedou, že jo? Takže se na ně jdem asi na chvilku kouknout. Jo, takhle strašně dobře je tohle auto ovladatelný. Vážně? Jo, dobrý, nedal to, už jsem se tak. Vážně, ohromně příjemně se mi s ním jezdí. On to projel, lidi. Tak pojďme. Konečně tady máme někoho, kdo to zvládl. Čau, kámo. Super, fakt dobrá práce, vážím si lidí, jako seš ty. Samozřejmě, vážím si všech, co tady se mnou jezdí, ale tohle prostě... Tohle je fréři na tohle to udělat, jo? Já bych vám ten závod dal do popisku, jenže to nejde. To prostě nijak neudělám, ale... Prostě, pokud si myslíte, že jste v GTAčku vážně dobří, zkuste si tenhle závod. A ten závod vás přesvědčí o tom, že dobří nejste. 2000 years later. Ten minulý závod, určitě si pamatujete na tu šílenou spirálu a říkáte si... Jo, to bylo strašně těžký a jsi fakt frér, že jsi to zvládnul. Nevím, jestli si tohle to říkáte, ale doufám, že jo. Každopádně... Nechci tady podceňovat nějak lidi, co tady jsou, ale spíš jsem chtěl říct, že... Já to teďka asi nedám, když budu mluvit, ale... chtěl jsem říct, že nebylo nejhorší na tom to dát. Tam byla jedna věc, která je ještě horší. Já jsem musel čekat, až to dodělají ostatní. A přísám, že jsem čekal nejméně 10 minut a říkám si... Jo, oni to už asi nedají, co? A nějak něco takového jsem si říkal, jo, tak že bych to vypnul a zapnul jiný závod, nebo tak něco. Takže jsem si říkal, fajn, asi to vypnu. A najednou, bum, jeden to udělal, říkám si, jo, dobrý. A pak to udělá další a říkám si, oni to zvládnou, oni to zvládli, lidi. Do 11 minut to měli hotový dva. A pak už se to díky bohu ukončilo. Protože tenhle závod byl vážně, jak... Prostě nad lidský síly, jo. Tohle bylo příliš. Ale... Are you fucking kidding me? A odsud se mám dostat jak? Z auta se vystoupit nedá. To si ze mě děláš srandu. Já jsem to udělal. Já jsem to zvládl. A teď jsem tady. Počkat, tady se dá vyjet. Lidi, tady se dá vyjet. No tak. Prosím. On je tady někdo dřív než já. To ne, pojďme, předjedem ho. To zvládnem. Už jsme před ním. Ho, je to tam, první místo má Minikl. Opět Minikl skóruje. A jedem dál, jinak taková lehce překvapivá věc pro mě je, že u většiny závodů, co jsme zatím dneska jeli, jsem byl první, což je pro mě lehce nepochopitelný, každopádně to se jako jde o to, že se to nestává, také to myslím. Takže jsem dneska úplně šťastný, protože jo, Minikl je dobrý závodník. Zatím taková klidná jízda po městě. Stánky nám bránějí v cestě. Nevím, co se děje. Tam další stánky bránějí v cestě. Možná by měl někdo ty trhy, nebo co to je zač zakázat, protože tohle to není normální, tohle... Vážně po mně chtějí to, co si myslím? Právě to znova? Fajn. Můžu to zkusit. Nic neslibuji. Ale popravdě, jak jsem v začátku možná hejtoval tohleto auto, že se nedá ovládat, tak v podstatě bych docela řekl, že není tak špatný vlastně. Je hodně rychlý, v podstatě těžko ovládatelný, ale není tak špatný, jak jsem říkal. A myslím si, že na některé závody je docela vlastně dobrý, takže... Takže vlastně ani nemyslím si, že by bylo nějak
extrémně špatný a teďka teda zvládli jsme to. A nejsem si úplně jistý, jestli ten poslední bot je ve vzduchu, ale on je ve vzduchu. Ono se to nedá takhle ofejkovat, lidi. Ono se to nedá ofejkovat. Tak dobře. Ofejkovat se to nedá, což znamená, že budeme muset jít poctivě. Tak pojďme. Pojďme. Doleva. Ono. Asi celý úplně nejtěžší na tom. To jsme asi nebyli moc blízko, co ono asi moc ne. Úplně nejtěžší na tom je to, že vy vlastně nevidíte, jestli musíte doleva, nebo jestli musíte doprava. To tam prostě vidět není. V tom je asi tak nějak nejtěžší tady ta spirála. Ale vážně ty spirály, co tady jsou dneska, jsou extrémně těžký. To není normální tohleto. Tak jo, dobře. Tady někdo už se na to evidentně lehce vykašlal, ale prostě si říká ne, tohle nedám. A stojí tam. Taky dobrý přístup, rozhodně doporučuju, pokud se na to necítíte. No, tak tohle to nedělejte, jo, když tak. On to někdo dodělal. A nejsme první už nebudem první. A ještě jsem zaplatil mechanika. A 775 za něco. Za nějakou moji něco. Za tři. Jo, tady mě chce někdo snad okrást, ne? Stačí, že Tyjo, kolik to platím denně? To snad není možný. Tam když tak v tom chatu jste to měli napsali, jo, takže to, že si to můžete přečíst. Tak jo, teď pojďme. No tak, teď to dáme, vážně to dáme! Pojďme tam, nechci! A jsme tady. Opět na tomhletom nejhorším místě na světě. To je udělaný schválně takhle. Wrong way. Děkuju. Já vím. Nejlepší, jak tady jsou ještě ty stopy od ostatních lidí, jo. To není možný. Tak jo, pojďme. Máme checkpoint. A máme to. Máme to hotové. A teďka už jenom taková klidná jízdečka po městě, nevím, jestli se dá říct. Myslíte, že se dá říct jízdečka? Jakože zdrovně vy na vody jízdy, že jo? To je asi blbost, co? To se asi jako moc běžně neříká, ale teďka, když to už řekl jednou Miniku, tak se tohleto slovo normálně bude používat, jo? Tomu věřte. Tak a teďka tady zastí nějaký prodavači ovoce, to snad není možný, tady všude překážej. Prostě chcete je tady po dálnici a najednou tady prostě si někdo postaví stánky. Tak jako, už nevím, co si o těch lidech máte myslet, že jo, když tady chtějí prodávat ovoce. Já si ho od vás nekoupím, hošení, já si ho od vás... A počkejte, cíl! Je to tam. Minulý závod byl celkem úspěšný, takže jsme ho dokončili na druhý místo. Za což bych se ocenil, protože si myslím, že jo, to byl dobrý... Počkat. Přijdu si lehce jakože nespravedlivě jako odstrčený, prostě tak jako mimo silnici prostě. Jak můžu začínat na chodníku, když oni začínají na silnici? Není to nespravedlivý, lidi? Já bych řekl, že docela jo, ale tohle to. Vidíte to? To jde, to je naše smrt tamhle to v dálce. My tam pojedem a ono nás to tam zničí. Toto nesmíme narazit, ono by to vypumplo. A to mi nechcem. No jasně, sejmu úplně všechny značky, co stojí v cestě, že jo? Jsem poslední. No to se změní, protože tady máte spirály a tady se místa pěkně dorovnají. Cože? Já jedu už nějak dlouho. WTF? Co se stalo? Viděli jste to, co já? Já jsem to udělal. Na první pokus. Ani jsem nemrk, prostě úplně... Úplně jak kdyby to bylo nic, jsem to udělal. Nevím, co se stalo. Asi by mě měl někdo štípnout, jestli tohle není náhodou sen, protože... To
tohle snad to není normální, já jsem to vážně udělal na první pokus a vážně mi to přišlo úplně v pohodě. O, dobrý, tady to taky už někdo udělal. Já to mám teďka udělat ještě jednou, to už bude lehce problém asi, protože to byla jenom náhoda, jo, když byste nevěděli, tak já tyhle ty spirály nedávám na první pokus. Řekl bych, že tenhle ten motor má lehce potíže s tady s těma spirálama. Nestačí náhodou jet jenom rovně? Ne, nestačí, teďka už bych vylítnul každou vteřinku. Hotovo. Zase. A teďka se vracíme na začátek, doufám, že to nebude navíc kol, protože takový závody jsou lehce nepříjemný. Neradím nějaký věci dvakrát, i když zase na druhou stranu pak už se v tom lepší, takže není to zase tak úplně špatný, že jo? Jo, tak já to kolečko jsem si když tak udělal schválně, jo? On je přede mnou, cože? Cože? Co se děje, tyjo? On mi dává, o, tak děkuju, paráda, tyjo. Takže budem první bez naší zásluhy. Ono to se mnou vypouklo. Tyjo, paráda. Aha, další dvě kola. My máme ještě další dvě kola. Ne, to nezvládnem. Teďka se ukáže, že já tady to nedám na první pokus. To se nikdo nesmí dozvědět. Tak pojďme. Pojďme. Pěkně do driftíku. Vážně jsme to zvládli. Pojďme. Jedem. Tady palmy zdravím. Ty tady nejsou moc často, tak jsem je musel pozdravit, že jo. A jdem na to. Už po druhý jdem zkusit pokořit tady to. Když je to tak easy. Si dám prostě ruku takhle. On to asi není tak těžký, tak proto jsem to zvládnul na první pokus a já z toho tady dělám jakože kdo ví co, tak on to není tak těžký lidi, což mě zklamalo, protože já jsem si myslel, že jsem vážně dobrý a on to je jenom lehký. Nebo počkat, nebo to může být tak, že pro mě je to lehký. To by bylo vážně super, to by bylo úplně skvělý, to by bylo úplně to nejlepší, co by se mohlo stát. A on to tak není, no to je strašně široký, že jo, tady to. To, co jsme dělali asi před dvouma závodama, myslím, že nevím. Každopádně, to, co jsme dělali asi před dvouma závodama, bylo mnohem šívenější. Takže tohle už není tak těžký. Tak pojďme tady takhle na tu spirálu najedem. No, tak jsem tam škrtnul něco. Teď jsem jel taky do takový jakože spirály, to spíš bylo úplně něco jako... To jsem vůbec nevěděl, co se děje, ale krásně se to auto točilo, jo. To musím uznat. Teďka jsem málem rozjetej, tak nevím, jestli to bude stačit. Ale možná, že takhle se to dělá líp, protože vy máte jako kdyby větší přehled o tom, co se děje, jo? Teďka nemám přehled vůbec, protože vážně netuším, kde jsem. A asi jsem taky přišel na to, že je lepší se držet jako kdyby víc u jedné strany, abyste měli přehled vlastně, kolik máte ještě k té druhé, protože když uvidíte aspoň jednu, pak je zase nebezpečí, když to, že ho přeženete, tak vylítnete, tak jako tak. Už se asi moc neovlivní v tu chvíli, ale aspoň máte přehled o jedné straně, takže je lepší asi se držet schválně u kraje malinko. Každopádně, jo, přesně tak toto je. A tady se mi strašně líbí, jak jsou jako kdyby spravovaný ty silnice, jo, tady normálně v Čechách se mi to nelíbí, ale v tom GTAčku je to vážně skvělý vítězství naše. Já jsem to vlastně ani nevěděl, ale to je všechno. Jo, takže vyhráli jsme tyhle závody, což znamená, že jsme úplně nejlepší závodníci ze všech. Mimochodem tam ke konci mě ten jeden nechal vyhrát, takže si toho strašně moc vážím a děkuju, jsi fakt frér. Ale nemusíš tohle dělat, samozřejmě poctivá výhra je taky samozřejmě zahře u srdíčka. Každopádně já vám děkuju, že jste se dneska dívali, pokud se vám video líbilo, určitě ohodnoťte lajkem či odběrem. Pokud chcete nějaký další videa, případně máte nějaký nápady, rozhodně napište to do komentáře. Já se s vámi učím, uvidíme se v dalším videu, zatím čau čau!